Ahoj, tady Martin z Luxusní elektroniky a dneska se podíváme tady na našeho nováčka v showroomu, a to konkrétně na Koplen CTA408. Je to celolampový zesilovač, takže můžete čekat krásně hřejivý a úplně analogový zvuk. Současně výkonově je na tom 2x75W až do 8 ohmů, s tím, že ho popohání tady 4 veliké lampy. Streamovat budeme tady přes naši stálici Lumina T2 a zvuk budou tady předávat tyto krásné sopry trojky v bílé barvě. CTA 408 je čistě analogový zesilovač, má to i gramofonový předzesilovač v sobě, a to jak na MM nebo MC přenosky. Současně můžete vidět takový zase dánský design, jednoduchý, jo, dvě ovládací tlačítka, jedno na hlasitost, tady vlastně zapnutí, jako vybrání vstupů, jo, a všechno funguje velice jednoduše a rychle. Kdo hledá čistě jako analogový zvuk dostatečným výkonem, tak si myslím, že toto je velice dobrá volba. Chtěli Koplen CTA 408 poslechnout, stačí k nám zavolat, domluvíme si termín a já vám ho tady předvedu. Tak se mějte hezky.